chápu, jak jsem úplně totálně zbožňoval filmy s Jurským světem. Protože byly prostě Jurský park, 1, 2, 3, to byly prostě nejlepší filmy. Pak samozřejmě přišel Jurský svět a ten už tě moc nějak ani jako neoslovil, se přiznám, a za pár dnů, nebo vlastně ani ne, možná za měsíc. Prostě za pár měsíců by tady měl být konečně 3. díl s Jurským parkem. Teda pardon, Jurským světem, já už se v tom pletu. No a my si dneska zahrajeme hru, která se jmenuje My Museum. Protože tahle ta hra je taky o dinosaurech. Vítejte lidi u hry My Museum, jak už jsem říkal, ta hra je opravdu o tom, že budeme si dělat své vlastní muzeum, kde budeme vystavovat všem možný různý prehistorický dinosaury a budeme si vypadat suprově, protože to je něco podobné jako takový menší tycoon, což vypadá fakt jako super. Jak si můžete všimnout, že máme takový malinkatý své muzeum, zatím je to fakt jako miniaturní, protože jakoby potom se samozřejmě bude upgradeovat, zvětšovat, víc pater, všechno možný. No a my se o to prostě musíme starat, my tady musíme dávat samozřejmě nějaký ty kostry, musíme ty kostry nějak sehrát, no bude to zajímavý. Tato hra se mi už ze začátku celkem docela dost líbí, už jak je to dodělání tohoto tycoon stylu. Doufám, že i vám se to video bude líbit, protože pokud jo, tak budu za samozřejmě moc rád, když užijte samozřejmě like. No nic, já to nebudu zdržovat, pojďme se do toho instantně vrhnout a jdem na to. Oni mi říkali, že na začátku bych měl tady vystavit nějakou kostru, aby samozřejmě přicházeli lidi, aby jsme prostě dostávali peníze a to musíme udělat tady právě dole. Takhle tady musíme vystavit nějakou kostru, nebo takhle, pardon, nejdřív ji musíme vykopat a já myslel, že ji mám nejdřív, počkej, tak jo, aha, já mám určitý počet, kolik můžu jako kopnout, jo, určitý počet kopanců, no tak to je docela zajímavý. Vidíte sami, že já jsem hned na začátku tu kostru celou našel, tak to je velmi dobré. Že máme 2 nové kostry. Vidíte sami, že máme jako ty 2 kosti, takhle, že jsou vlastně od jednoho samého dinosaura, což je fakt super. No pojďme pokračovat dál. Vlastně to vykopání jedno mě stojí peníze, což je docela dost takový na prd. Vždycky je to stovák. Pojďme se o to instantně vrhnout. Takže, hele, tady máme teda 1 kostru a tady bude druhá, o což jo, yes! A vlastně máme tady zbytek nějaký peníze za to, ano, takže co to teda je, takhle ruka a noha, jo, why not, parádička, takže můžeme to samozřejmě zase připojit k tomu, už máme 40% z toho a mám teďko v tuhle chvíli 890 stále, no, jako, není to hodně, ale je to docela málo, takže pojďme se do toho vrhnout, hele, penízek, kurňa, teďko to se mi moc nedaří. Hele, tady je kostra, jo, aspoň 1 součástka. A ne, škoda, málem jsem měl další kostru, no, to bylo celkem škoda, jo. Máme teda 50%, no dobře, tak já teda budu muset investovat zase dalšího stováka, abychom teda prostě něco teda takhle mohli sebrat, takže schválně, hele, tady mám 1 a tady bude něco někde, ten penízek, ne, ještě 1 kopanec. Kámo, tak teďko jsem jako fakt to málem podělal, ty kráso, ale dobrý, jako zvládli jsme to, to je nejdůležitější. Počkej, to je jedna ta samá kostra, to jsem nechtěl, já potřebuji už jenom tělo a ocas a oni mi tam dali zase znova nohu, co to je, hruza. No nic, ale teda pojďme se na to mrknout, takže teda jako koukám, že teda nějakou část toho dinosaura tady máme vystavenou a už nevím teda, vyděláváme trošku peněz, jo, by the way, někdo měl otazník a já jsem na to zapomněl kliknout, no co se dá dělat. Holka je evidentně nadšená, ty kostry, takže to je fajn, hlavně je dobrý, že prostě ty lidi jako choděj, jo, ty lidi choděj, za to já jsem fakt rád. 869 máme už, pojďme se teda mrknout teda, samozřejmě teda zase znovu tu kostru, musíme ji už konečně dodělat, protože jestli ji nedoděláme, tak jsme fakt jako trotlové. Tak jo, jdeme to. OK, takže kde to bude? Je to vždycky kopujícky takhle nejvíc jako v tom prostředku. Hele, tady, to je krk, nebo co to je? Jen doufám, že ten krk jako není jedno a to samé, co jsme měli, nebo to je ocas? Počkej, ale hlavně ruku už máme, ale máme ocas. To je důležitý, takže máme 70% a teď už fakt jenom to tělo. Kámo, no tak, to tělo prostě musíš dát, já ti věřím. Někde to tělo teda bude, jo, tady bude, tady, hele, tělo, nice. Takže máme vlastně všechno, rozumím tomu dobře, jestli máme všechno, tak to, jo. Ne, nemám všechno, mám 90%, tak co mě chybí z toho dinosaura, já fakt nevím. Hele, tady je co, jasně, ale to už podle mě máme. Kámo, já nevím, kde to může být, to jsem podělal. Tak nevím, co to teda bylo, co jsme teda získali. Jo, konec toho, pěkně. Je to teda Velociraptor, pěkně, a máme teda prvního dinosaura teda hotovýho. A už můžeme teda potom jít i někam dál, nádhera. Všichni teda lidi můžou chodit teda už na jednoho dinosaura. level new, ok, počkej, si dokonce můžeme takhle něco upgradeovat, jasně. Jo, asi tomu rozumím, že si můžeme upgradeovat jakoby náš, náš jakoby muzeum, za 200 si to můžeme upgradeovat, anebo si můžeme upgradeovat našeho týpka, že budeme mít o 2 kopy více než předtím. To bych asi upgradeoval. Na 400 to upgradeoval asi ječko nebudu, ale upgradeujeme si teda asi i muzeum, aby nám sem chodilo o 10% lidí víc, jo, aby jsme teda získávali více peněz, kámo, těch Prahu jsem dostal, pěkně. No a samozřejmě pojďme si tady vzít, nebo koupit tady další jako lokaci, ve který prostě může být nějakého dalšího dinosaura, ale nevím, co to teda tentokrát teda bude, jak se to tam postavilo. A je to teda hotový, je to předpřipravený a pojďme tam teda nějakého toho dinosaura teda nějak dosadit, jo, pojďme teda najít nějakýho. Jasně, tady a kámo, teď už to kopeme za 200. To teda potěš pán Bůh teda, protože za 200 už kopat to už teda docela bude jako dost těžký, bych řekl. To je nic, kámo, já nemůžu ani najít. To si děláš legraci, že jsem hned na začátek našel jenom jednu jedinou věc? Jak je to možný? A to ale bude podle mě malinkatý dinosaurus, jak to teda aspoň teda tak vypadá. Ale získal jsem jenom 6%, tak to bude možná velký. No těžko říct. No to je jedno. Pojďme samozřejmě vykopat dál, jo. Prostě musíme si vykopat další věci, jo. Schválně, takže co to bude? Tady nic. Tady nic, počkej, tady mám jednu věc, tady druhou věc. A jo, je finish, jo. Já vždycky zapomínám na to, že můžu vzít jenom 2 věci, jo. Takže to bychom měli, takže máme ručku a další nějakou součástku, nevím, co to sakra bylo. Už máme 20%, takže skvělý. Teď to mají, můžu hodnotit hvězdičkou, ale nebo nemůžu. Vej, jasně, že ho můžeme dát dokonce i do háje, toho dinosaura, ale ne. Já ho tam nechám. Pojďme si sebrat teda další prachy, co se mi tady teda jako takhle nashromáždili od těch lidí, co prostě tady hezky sem choděj. A jo, vidím to asi na to, že půjdeme teda zase dál na další dinosaury, protože jinak to jako není, nejde, že jo. My tady musíme prostě vydělávat na těch dinosaurech, ale musíme taky ty dinosaury někde sebrat, že jo. Takže, jdeme na tohle. Tady máme teda další součást, vypadá jako žebra a tady máme nohu. Nebo ruku? Těžko říct, ale hlavně je, že jsme to teda stihnuli hezky v časovém limitu. Takže část, žeber a noha. Nice. Pojďme pokračovat kopat dál, prostě hej, to kopání je fakt jako baví, je to vždycky takový úplně o nervy. OK, tady mám něco dole, yes, OK, tak paráda. Finish, máme to vyřešeno. Škoda, že vždycky ty kroky nemůžeme investovat ještě do těch kopanců dalších, to je celkem škoda, anebo že se nám třeba nevrátí peníze nějak jako no. No, docela bych to jako bral. Já to vidím teda na to, že si samozřejmě seberu zase další prachy. Ano, děkuju, kámo. Těch peněz už mi tady přibývá docela dost. To se začíná fakt docela dost líbit, protože tím jako můžeme upgradeovat zase dál. A čím více peněz hezky pro muzeum, tím více peněz pro mě. Ano, logicky. No dobře, jdeme se dál samozřejmě dodělat tady tu naší sochu, tu naší dinosauří sochu. Chápem se. Dobré, tak nemá to. OK, tady teda nic. Tady to vypadá teda, že taky vůbec nic není, ale. No jasně, tady teda pod tím něco bude, no, ale tentokrát nemám vůbec nic. To byly úplně totálně vyhozený peníze teďko. Úplně vyhozený 200, to je fakt skvělý, no. Prostě, diamant, tak to je zajímavý. Jako, fakt to bylo úplně totálně vyhozený před chviličkou. Hele, já teda takhle ještě investuju tady do těch věcí. Do těch peněz. A, nebo jako já jsem chtěl jako investovat do písku, ale nic mi to myslím, že nepřidal, no to je jedno. Hele, už mám 53%, takže skvělý, pojďme ale pokračovat dál, protože potřebujeme víc těch dalších kostiček. Problém je, že teda teď žádný nemůžu najít. To si se mi děláš legraci, ne? Kámo, já zase nic nenašel, co to je? Potřebuju prachy, potřebujeme vybrat peníze, vstupný, dobrý. Hned mám peníze, tak nádhera. To bych třeba vůbec nečekal, že oba na instantě prostě dostanu peníze. Jdeme teda pokračovat dál, už mám 53%, tak by to už konečně mohlo jako za chviličku být hotový, já teda aspoň v to doufám. Hele, jedno a druhý, easy, tak to bylo celkem rychlý, díky bohu aspoň za to. Hele, koukám, že to byl nějaký zadek a další žebro. Kámo, těch žeber to bude tepe šílený. Jako celkem fakt čumím, kolik těch žeber tam jako sbíráme. Jako bude to asi nejspíš fakt jako velký dinosaurus, když měl tolikhle žeber. Ale tady něco, ale to je pod tímhletou hroudou z písku zase, ježiši. Tepe tak naprvnicky, když nedostanete z toho vůbec nic, tyjo. Taková deprese vždycky, to je hruza. OK, tady něco bude, ale tady vypadá to, že máme asi nějaký žebra. Ještě něco, hele, tady, yes! Dobrý. By the way, teď mi nějak napadlo, nemůžeme si ten boxík potom koupit ještě nějaký jako jeden? Protože by to bylo podle mě docela dobrý. Pojďme se pádat ty upgradey, já si tady seberu prachy. Díky, další koník. A ukaž mi, můžu nebo ne? Jinak tady ten upgrade za ty 300, to dá třeba vůbec nevím, co sakra bude, jo. Ale třeba mi to v něčem pomůže, jo, nikdy nevíš. Jinak zatím další upgrade tady bohužel teda nemáme odemknutý, podle mě jako až si zase odemkneme něco jiného, tak se nám to odemkne, no, ale to bohužel v tu chvíli teda jako nejde nic takového jako dělat, no. OK, takže pojďme se vrhnout teda dál, pojďme tady zase dolovat za 200, no, můžu dolovat všem dvakrát. OK, jo, počkej, že se mi i takhle nahoře i dole, jako by to takhle poničí, jo, no, tak to je docela dobrý. To celkem jakože zírám, že takhle vlastně ničíme jako víc věcí najednou, když to tak blbě řeknu, jo. Kámo, hele, tady je, co máme, OK, noha, ocas, super, máme to. No a to je teda ruka, kterou jsme neměli a pak ještě nějaká zase tady součástka na něco na žebrak. Takže super, já jsem spokojený, máme 80%, pojďme to ještě jednou vyzkoušet. Potřebuji už jenom hlavu a něco vzadu nějaký u toho ocasu, ale to bude docela jako ještě zajímavý. Hele, tady máme něco, to bude hlava, yes, takže máme hlavu a jinak to je asi všechno, tady už nic jiného nebude, to je škoda, ale hlavně je, že máme hlavu, jo, protože ta je podle mě docela dost důležitá, vidíte, jak je velká, ty jo. Jo, tady koukám, nějaký ještě žebra potřebujeme a pak potřebujeme právě něco jako nějaký kus ocasu, jo, to bude docela ještě jaký obtížný, teda jako něco takového najít, ale mám další prachy, takže můžeme se o to instantně propustit, takže pojďme na to, co to teda tentokrát bude, hele, no, bude tady někde něco, nějaký žebírka, hele, tady máme žebírka. A někde něco ještě? Co? Hele, tady kus ocasu? Ne! Jedno kliknutí! Kurňa! To je úplně na prd. Hele, je to vzadu? Yes! Takže mě už zbývá teda jen ten kus toho ocasu, máme to vyřešený. Yes! Další dinosaurus do sbírky, tak to bude super. Pojďme se do toho vrhnout. Musíme najít ten kus ocasu. Hele, ten ocasu bude tady. To je ono, ne? Očekávám, že to je ono, kámo. Ještě nahoře se něco našel, nevím, co to sakra je, ale to bude podle mě ten kus ocasu, co potřebujeme. Neumím mluvit, je to tam, lidi, hotovo. Jmenuje se jak? Pachycephalosaurus, kam to jsou jména, to je šílený. Budeme se nám zároveň i další dva nový dinosauři, kteří potom můžou být někde. Takže to je docela dobrý, first present jsem získal, děkuji. Tady to samozřejmě můžeme sebrat, děkuju. No a mě by fakt zajímalo, počkej, co tady máme, nějaký nový upgrade? Počkej, tohoto many customers arrive on busters, to je jako, že si takhle můžu jako koupit za ty věci, co jsem teďko právě dostal, aha. Ale bohužel to jsou jako takový ty věci, které jsou dočasný, což je docela dost na prd, protože když vám přijede autobus, tak přijede a pak už odjede, ale vy si to potom musíte koupit znova, což je docela dost na prd. To samý je tady tohleto, fossil kontejner, že vlastně my můžeme koupit si jeden kontejner navíc na nějaký výkop a potom, když tam půjdeme znova, tak už tam nebude, no tak to je fakt jako úžasný, no, co se dá dělat. Takže, bych to viděl, že nebudu kupovat zatím nic, koukám, tady jsou nějaké jako věci, které si můžete kupovat jako za peníze, to se mi fakt jako v tuto chvíli teda fakt jako nechce. Máme skoro 1500, to teda celkem teďko zírám, teďko jako peněz docela dostáváme hodně, takže bychom teda udělali nějaký upgrade. No ale co upgradeneme, tak možná za 600 já si upgradeuju tohleto, tím pádem se mi to teda bude jakoby ničit kolem všude, což je fakt super. Můžu i za 10 diamantů. Tu si to upgradeovat, jako ty diamanty zatím jako nepotřebuju na nic, jo. Ale 51 diamantů je dost, já se nenechám ošálit, ne, nebudu to kupovat, žádný takový, už to pevím, že to chtějí, abych to koupil. Místo toho si koupím spíš tohleto a koupíme si i tohleto, aby nám se chodilo více lidí, takže super. Pojďme sebrat všechny peníze, no a vidím to asi ještě na to, že bychom si teda udělali jednoho dinosaura a uvidíme, co se nám to za to teda potom taky ještě upgradeuje. Takže pojďme se do toho vrhnout, dáme teda nějaký ten upgradeček teda tady. A to je za 600, jsem měl trošičku jako asi jako přemýšlet nad těma investicema, kámo, to je šílený. No tak asi nic neotevřem už dneska, jo. Jako, doufám, že se vám videjko líbilo, pokud ti hoďte like, je to škoda, že nemůžu udělat další jako expozici, a tak jako co se dá dělat, no. Hele, pokud se vám videjko líbilo, hoďte like a jo, uvidíme se ještě tak někdy příště, zatím, čus.